Na výšce si zlomil přehazovačku a teď budeš řešit problém, co s tím. Máš v podstatě jenom dvě možnosti. Buď si z kapsy vytáhneš tenisky a pár kilometrů se proběhneš, anebo si vezmeš nářadí a opravíš si to. Uděláš si z toho single speed, to znamená jeden pevný převod. Co k tomu potřebuješ? V podstatě jenom imbus a nitovač. Nejprve si roznituješ řetěz, tak aby si to celý rozpojil. Povolíš lanko a sundáš přehazovačku. Vezmeme si řetěz a nandáme si ho přes prostředek kazety. Přes prostřední převodník a budeme přiměřovat. A tohle je přesně to, co hledám. Sundám si řetěz a povolím si kousek kolo na patce. Takhle to povytáhnu. Tady přesně takový kousek. Řetěz snítuješ zpátky. Článek rozhýbeš, aby nebyl tuhej. Teď je to optimální. Nasadíš si řetěz. Otočením klik, vzadu povolím upínák a posunu si to kolo zpátky, tím si napnu řetěz a mám hotovo. Kolo, který nejelo, může dál jet. Takhle se dostaneš aspoň domů a nemusíš chodit pěšky.